Paní Hedvika Šišková se narodila 1. září 1932. Za svobodna se jmenovala Pešáková. Své dětství trávila v nedalekých Prusinovicích, kde její rodina vlastnila obchod s potravinami. Když pamětnici bylo 8 let, začala druhá světová válka. Maminčin bratr utekl do ciziny, utekl přes Rusko. Tam ho chytili, zavřeli a utekl přes Arábii a až do Anglie a bojoval u Tobruku. Kvůli útěku strýce byla velká část rodiny pamětnice v koncentračním táboře. Maminku jsem zachránila, protože přišel pro ní gestapák a já jsem měla horečky vysoký a já jsem ji začala objímat a nechtěla jsem ji pustit. A ten gestapák byl takový asi slušný, odešel. Osvobození prožívala paní Hedvika v Prusinovicích. Týden jsme byli ve sklepech, měli jsme tam všechno nachystané na štok postele. V té době to bylo v Prusinovicích velmi nebezpečné. Pola byla podminovaná a celý týden všichni muži od 18 let byli ve škole. Neměla jsem ještě 12 roků a maminka klidně řekla, zanes tatínkovi oběd a už se od lesa partizáni už stříleli. No a já jsem se rozmýšlela, kde mám vlastně jít, aby mě to nezasáhlo. Sama pamětnice byla nejdříve zaměstnána v punčochárně. Následně pracovala ve zdravotnictví. V roce 1952 si vzala manžela Miroslava, se kterým se seznámila po válce. Vychovali spolu 3 děti, Petra, Pavlu a Magdu. Dnes pamětnice žije i se svým manželem v pečovatelském domě v Holešově. Spolu jako manželé jsou už 70 let. Dnes má pamětnice 11 pravnoučat a 6 vnoučat. A jakých slov se pamětnice vždy držela? Nelhat, nekrást a mět se rád. Láska je nejdůležitější v životě.